tak zatím je to takový polotovar, jako myslím si, že na různých místech jsou mnohem jako funkčnější příklady, tady to je takový zatím experiment. Já chci na tomhle pozemku dělat permakulturní zahradu, která by mě měla časem živit. A ten dům slouží jako prostředek k tomu tady bejt a o tu zahradu se starat prostě a tak. Takže jsem jako potkal Martina, který chce stavět domy a já jsem řekl, jo, tak když chci stavět, tak pojď stavět sem a já budu mít někde bydlet, ty si něco naučíš a tak. Kde bereš vodu třeba? No, pitnou u sousedů a stavební berem z vesničky z takového rybníka blátivýho. A já tam nahazuju, připravuju do směsi písek. Ten jsme si dovezli asi z 10 km vzdáleného lomu. Je taková drť, jako co tam těžej. Jako promísy. Jsou dva lidi, tak takhle stojí a válejí to jako z jedné strany na druhou. A to dělat i v jednom. A je to zajímavější. Tak se to rozšlape. Je potřeba to rozmíchat tak, aby to mělo stejnou barvu, aby to bylo prostě promíchané. Když je to promíchané, tak se může přidávat sláma, která to pak prováže. Člověk použije jako patu, jak to zajede víc dovnitř. Už ten materiál teďka tuhne díky té slámě. To už skoro bude. Jak se pozná, že to je uhnětený? No, musí to být ne moc mokrý, ne moc pískovitý. Nevím, no. Že tahle konzistence je dobrá, ne? Jo, dá se říct, že je. A sousedí nemají problém s tím? Jako takhle. Ne, se sousedama jsme docela navázali dobrý vztah, takže ty nám vycházejí vstříc. Občas jsme jim s něčím pomohli my, takže jsme se snažili jako navázat hned na začátku dobré vztahy. Tak a ta permakultura je právě o tom, jak žít tak s tím, jako co potřebuješ ty, ale zároveň necháváš životní prostor jiným životním formám, prostě jiným rasám, jiným druhům jako života, takže vytváříš kolem sebe pestrost, která pak vzájemně si prostě napomáhá a jedna se stará o druhou, každý má co jíst a všichni jsou jako spokojení. Potud jako teorie. Tak. A teďka navlhčuju stěnu, na kterou, aby se to provázalo s tou další vrstvou, která přijde. Kolik se to tak vystřídalo těch lidí? Já si myslím, že tak kolem 30 až 40. Tak nějak.
Francouz, jedna holka z New Yorku, jedna Kanaďanka. Lidi z Holandska, z Německa, z Itálie, kteří vlastně dělají tu suchou zítku, takže mám nějaký vlastně jako mezinárodní základy. Pod ním je ještě asi 40 čísel do země kopaná jako rýha, v tom je štěrk, aby nešla jako vlhkost do těch zdí přímo. Potom jsou na sebe naskládané jako kameny do ty jako suché zítky, ty jsou pak někde ještě budou jakoby vymazený vápenou maltou. No a pak na to už se na ty kameny rovnou staví ten kop, ten materiál. A střecha. Střecha je poměrně jako jednoduchý, protože se vstyčí jeden trhán, ten se jako podepře a pak na něj se prostě do kruhu na každý se položí další, když se to jako uzavře, ty to jako podrazíš, no si to jako sedne, takhle se to. Tady to by mohlo posloužit jako takovej, jako mělo by teda jako praktický důkaz možnosti žít jako jinak, spokojeně, ale zároveň skromně. Je to dost ambiciózní a záleží to dost nám jakoby vytrvalosti mojí jakoby lidí jako kolem. Ale spíš možná to mohlo být jako inspirace a takový po troškách jako důkaz jako povzbuzení pro ty lidi, kteří s tím jako je hodně, čím dál tím víc jako potkám lidi, kteří o tom uvažují podobně, ale třeba jim jako chybí prostě ten malinký jako příklad, jako už jenom celý to prostě, co se podařilo, je dost zajímavý, že teďka lidi prostě kolem jako najednou uvažují o tom, že vlastně není tak drahý si postavit dům a že vlastně může vypadat podle jejich představ tak nějak, že s tím můžou vyhrát. To jsou takové jako střípky, no, není to zatím nic to říct jako spásnýho, prostě mít hliněnej domek, protože to závisí na té zahradě, která když se díváš, tak je to taková ještě jako divočina a ještě jako nějakou dobu bude, no. Ale si myslím, že právě kdyby se podařilo jako inspirovat větší počet lidí, aby si to začali zkoušet prostě svojí cestou a na základě samozřejmě je spousty informací o permakultuře, ale čím víc lidí bude, kteří budou experimentovat a hledat ty způsoby toho žití přímo z těch rostlin, které rostou kolem tebe, tak věřím tomu, že ta znalost toho přístupu jako nebo toho zahradničení se tak jakoby rozšíří, že nám přijde do krve. Jakože jako, tak jako se prostě lidi jsou schopni naučit číst, psát a pak už jim to jde automaticky víceméně, tak si myslím, že i jakoby znalost rostlin a zvířat a těch všech jako vztahů a přístup znalosti té přírody prostě by měly jako být jedna jako z prvních jakoby věcí, nebo jako na nějaký ty jako prioritě prostě, těch hodnot. Protože je to naše prostředí, my jsme na tom závislí a takhle no. Jako my jsme, všechny ty rostliny kolem nás tady žijou jakoby mnohem delší dobu, jako miliony, tisíce let, jako než lidi. Jako my jsme jako docela jako nový objev, takže příroda jako bez nás může fungovat, ale my bez ní jako nemůžeme.